A všichni téma tohoto videa bude seberealizace, mise a cíl. Je to o tom, že co se týče žen, tak když s ní vstoupíte do vztahu, ale i předtím, je důležitý, aby jste z ní okamžitě nedělali střed vašeho života. V momentě, kdy to uděláte, tak opět dochází k tomu, že dotyčná žena ztrácí atraktivitu a vztah se může rozpadnout, nebo ani neuspějete ve svádění, protože ona vidí, že hned od začátku by hrála roli té primadony, prostě té, která by byla ve středu vašeho života, a to ona nechce, byť tvrdit může, že ano. Takže co mám na mysli seberealizací, misí a cílem? Může to být v podstatě cokoliv, může to být biznis, podnikání, může to být sport, může to být vaše záliba, ale rozhodně byste ve vašem životě měli mít něco, co vás naplňuje, a absolutně nějak to nesouvisí s tou ženskou. O tom to právě je, že to zvýší vaši atraktivitu a ona k vám začne zlížet vejš, než když ona sama by se měla stát tím vaším ústředním bodem vašeho života. Takže mějte svoji misi v životě, svůj cíl. Když jste ho nenašli, tak hledejte, zkoušejte nové věci a ono to přijde. Ono jakoby najdete něco, v čem máte to zalíbení a co vás baví, jakoby nezávisle na okolnostech. Není to něco, co musíte dělat, ale co chcete dělat. V čem vidíte jakoby smysl, co dát té společnosti, co podle vás má hodnotu, a ty ostatní lidi jakoby v tom tu hodnotu najdou následně taky. Pakliže vy víte, o čem mluvíte, víte, co děláte, tak jsou další tisíce a statisíce lidí, kteří od vás můžou čerpat informace a vidějí v nich hodnotu. Takže opět myslete na to, že tato mise, ten cíl, ta seberealizace by měla být na prvním místě a teprve pak by měla být ta ženská. V momentě, kdy to postavíte do téhle hierarchie, tak to bude fungovat. V momentě, kdy to prohodíte a ta ženská bude na prvním místě a to všechno ostatní bude až někde dole, tak ta ženská postupně ztratí atraktivitu a začne mít na vás větší a větší vliv, větší a větší kontrolu, a to se samozřejmě rovná konec vztahu. Takže děkuju za pozornost, mějte se hezky, těším se u dalšího videa. Ahoj.